Ahoj lidi, zdravím vás z Tanzánie. Mám teďka trochu prostoru pro vás natáčet, protože projíždím a je tady jedno téma, který se chci s vámi podělit o svoje pocity. A víte, zase to tady. Já jsem na Facebooku zahlídl jeden post, kde jedna paní dala příspěvek s tím, že poslala nějakou finanční částku na podporu utečenců. A zběhla se tam debata o tom, jestli to je dost, jestli to je málo, že by mohla udělat víc, že se tím chlubí a že se určitě žije jako prase v žitě v Čechách, tak proč prostě nepomáhá ještě maximálně víc? A mně to přijde otřesný, víte, mně to přijde opravdu smutný, protože popravdě řečeno, kdo má právo soudit druhý za to, jak moc pomáhají nebo nepomáhají? Co to je? Já jsem se s tady tím ve světě nikde nesetkal. To je taková nějaká česká disciplína. Jako můj soused dal jenom jednu hruštičku, já dal 3 hruštičky. Takže je... Jako opravdu? To je jako vážně? Proč to děláme? Já myslím, že to je úplně zbytečný. I přece každá pomoc hraje roli. Všechno hraje roli. A my bychom měli být vděční a měli bychom se sjednocovat, ne rozdělovat na základě toho, kdo je lepší a horší. Jaký člověk tohle může dělat? Tak pomáháme proto, abychom pomohli, anebo proto, abychom ukázali, že jsme lepší, že jsme nějaký nadlidi, že jako... To nemá nic společného. Já chovám hlubokou úctu ke všem lidem, kteří pomáhají a lidi to třeba nevidí, nebo o tom ani neříkají ostatním. I to má být přirozená součást našich životů, i to není nic tak nadstandardního. Možná se to tak může jevit v dnešní době, ale já to tak nemám v hlavě. Já to mám tak, že to je prostě normální. A já bych byl moc rád, kdybyste k sobě byli laskaví, kdybychom k sobě vzájemně byli laskaví a byli vděční, protože znovu, řeknu to, znova zopakuju to. Já dostávám desítky, stovky zmatených zpráv z České republiky i od mých přátel ze světa, i z Evropy, z Finska, ze Španělska, z Německa. A lidi jsou opravdu zmatený a neví, co si myslet. Je to nějaký konflikt, nebudu tady řešit, kdo má pravdu, kdo nemá, kdo je lepší, kdo je horší. Myslím si, že to ukáže čas, tak jako s covidem. Ale my můžeme dělat jednu věc, každý z nás může dělat jednu věc, sám za sebe. Můžeme se podporovat, můžeme být vděční, můžeme dělat to, co milujeme. A když nám je zle, tak alespoň dělejme to dobrý pro druhý, snažme se. Protože když to neuděláme my, tak kdo to udělá za nás? A ono se zdá, že v této době nemáme právo na to rozdávat radost. Protože jsou to chmurné dny, mohou působit šedě a nejistě. Ale já si myslím, že to je právě tenhle čas, kdy bychom měli začít pomáhat nejenom lidem, kteří utíkají, ale měli bychom pomáhat i Čechům, měli bychom si pomáhat vzájemně, měli bychom k sobě být laskaví a ne se nenávidět a šikanovat a diskriminovat a rozhodovat o tom, kdo je lepší Čech a horší Čech na základě toho, kdo mává vlaječkou na Václaváku. I to tak vůbec není, přátelé. Prosím vás, vraťme se. Teďka je právě ten nejvyšší čas, abychom pomáhali sousedům, abychom pomáhali lidem kolem sebe, abychom se zaměřili na to, jestli třeba se mají dobře, jestli se cítí dobře. To není jenom o tom materiálním. To je jedna věc, ale druhá věc je taky pocity. Povídat si jeden s druhým, třeba i na ulici s lidma. Když vidíme, že jsou skleslí, tak se jich zeptejte. Já jsem teďka v Tanzánii a tady lidi hodně mezi sebou komunikují, hodně si povídají. A ptají se, jak se máš. Ale není to takový to americký, jako how are you. Je to takový to prostě, že se zeptají a fakt se zajímají a ptají se. A dělají to tady lidi z celého světa. Potkávám tady lidi, jak z Evropy, tak samozřejmě z Ruska, tak z Afriky, tak z Austrálie. A ty všichni lidi jsou zmatený. Jsou zmatený, ano, jsou zmatený. I lidi z Ruska, který jsem tady potkal, jsou z toho špatný, jsou z toho přešlý. Prosím vás, neberte to tak, že něco obhajuju. Ano, tím, že to říkám. Aby se to zase někdo tady jako neskorumpoval, moje myšlenky, v něco, co to není. Ale co se vám tím snažím říct, je, že oni si spolu povídají a ptají se. Dělejte to sami v Čechách. Myslete taky na druhý.
a dělejte to, co můžete. Já vás zdravím a zvládněte to. Zvládněte to. A my to zvládneme. Já v to věřím. Už jsme si prošli peklem. Zvládneme i tohle. Pokud se mnou nesouhlasíte, tak mi napište komentář. Já se budu ptát o vaše právo nesouhlasit. Dělejte to samé. A případně sdílejte video dál. Moc vám za to děkuju. Ahoj.